Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude další let's play na hru Indiana Jones and the Imperial Stomp, což vlastně dlouhou dobu nevyšlo videjko na tuhle tu hru, protože nevyšlo videjko na tomhle kanálu dost dlouho, protože kvůli škole a tak, jak to znáte, shrnu vám to všechno v takovém videu, jako ve kterém bude trochu jiný formát. Nicméně doufám, že se vám video opět bude líbit, pokud to, tak vy víte, což určitě to znáte. Nicméně teďka jsme v Istanbulu, dostali jsme se sem, protože nás ten Němec zajal. Nechápu, jak mohl přežít toho krokodýla. Nic, přeskočíme to. Ou! Hnedka takhle nasečel, tak nám tady hodí takový... Ou! Ten, nech mě. Já už si nepamatuju ani, jak se to vládá. Doufám, že jo. Jedu, hej. Dobrý. Skopem ho do kulata. Dobrý, to šlo docela hladce. Nemáme teda žádné věci. Wow. Chlapče, musíš říct, když něco chceš. Vezmeme mu ten meč. Pořádně ho tím prochuchám, ať zjistí, jaký to je. Dobrý, jdeme dál. Já se jenom podívám na čas, kolik je. Chtěl bych to držet kolem 20 minut, jo, takže... Tak nějak se budu snažit to... Ou. Oh. Ou, oh, ty se umíš bránit, chlapče. Ty když tě bodnu takhle, a takhle, a takhle, a takhle. Kumřiš, co? Ou, oh, tam ho můžeme vidět. Boom. Uděláš boom? Jo, udělal boom, chlapec. Dobrý, vezmeme se další granát pro jistotu. Dobře, že udělal boom, chlapec. To je prekérní, on je dole a má kulomet. A tady je poslední granát, teď jsem si chtěl nechat na potom. Oh. Dobrý, tak ten výbuch nás zdrtil oba teda, naštěstí jeho víc. Vezmeme tady všechnu munici. Granát do zásoby. Jo, Indy, ty seš chytrák. No. Vážně? Jsi tak... Indy. To nejde rozbit, tak v tom případě se omlouvám. Co je tady nahoře? Ou, ou, kam jdeš? Dobře, tady nahoře vypadá to, že není nic. Ano, jestli jste mohli něco slyšet, tak to byl můj telefon. Toto se vám hrozně omlouvám. Člověk neovlivní všechno. Tak. Trochu. Ano, byl to opět můj telefon. Nevím, kdo se teďka rozhodl, že mě bude otravovat, ale byl to určitě nějaký velice chytrý člověk. Kámo, nesmíš na mě tak vybafnout? Co kdybych měl v ruce kulomet? Tak to je páj. Můj kulomet. Můj kulomet. Ano, byl to opět můj telefon, já už ho dám opravdu někam jinam, slibuju. Dal jsem si své věci. Doufám, že mi v lahvici nechali něco na pití. Nechali to, no to jsou hodný kluci. Napij se, Indy, vypadáš zadýchaně. Dobrý, to stačí, nám to něco zbyde. Ty bys to hnedka vypil, to je jasné. Nejsi jenom nějaký slapíc, nebo co to bylo. Já jsem tady, tady nejdou otevřít dveře. Nejdou, dobrý. Ještě tady je krabice. Vyskočíš tam? Když ji rozstřelím. Tak tam nic není. Výborně, to není plýtvání munice, chlapci. No, tak. Už to vidím tady. Hop, jako když biče mrzká, hoši. Si tu pistol radši. Hej. Ouuu. Oh.
ano, jestli jste mohli něco slyšet, tak to byl můj Facebook. Ne, kecám, je to pořád jedno a to se mi. Někdo mě prostě rozhodl, že se bude otrovat na Messengeru. Tady je jasný, co máme dělat, tady si vzít ten kulomet prostě. Chlapče, někam jdeš? Pozval jsem tě snad nahoru? Všechno, chlapci? Budeš něco? Budeme si hrát? Pojďte, budeme si hrát, bude leglace. To miluji, jak vždycky ty malí děti říkají, bude leglace. No, tady vypadá, že se zamknou dveře. A my tady budeme trpět, protože 3v1 je opravdu prekérní. On je... Ale, je tady Lien, nebo jak se jmenuje. Ta nám bude pomáhat s těma parchantama. A je dobrý, že my nemusíme pomáhat jí zatím, protože ona je nesmrtelná. Přepadneš přesto? Nepřepadne. Nebudeme nic spoilerovat, prostě o té Lien. Opravdu mě už nebaví, jak někdo píše na ten Facebook pořád, asi mě mají rádi. Oh, tak to bylo dobré, to je nějaký Jedi. Lien napálila mě. Boom ho. To je úplný vrah, viděli jste to, jak nesl tu kudlu? Kudlu. Vidíte, zase mě napálila ta Lien, tak ho zabij, prosím tě. Holka, plus k tomu i... Holka, dobře, ty, pojď sem, tebe mám tě. No dobře, jsi lepší parkouristka, Noša. To jsi zmyslel, kámo, moc, jako. Zase mně přijde, že tady je docela nahlasná hudba, ale nevadí, my tomuhle bídákovi dáme bídu, tyjo. Vyskáču sem, když můžu vyskočit tady. Protože to je úvaha jak prase. Tady asi vidíte, kam máme skočit. Přepneme se opět na šipky, to je tak geniální ovládání, to jsem si ještě nepředstavil. Ne. No, budu na to. Kašlu na to prostě. Jak jste si mohli všichni možná, tak mám rýmu, takže nebude to úplně 100% OK. Jo, už to vidím. Takže mě prosím, já jsem mohl za takový malý nedostatek, ale řekl jsem si, že už dlouho nebylo videjko, asi 3 týdny, je to opravdu kvůli té škole, já vám za to ještě jednou takhle omlouvám, takové videu, a opravdu ten člověk, který mě pořád píše na Facebooku, mě začíná štvát. No, nahoru Indy, tak dolů. Nahoru teďka. Výborně, však ty věš. Pojď. Tady tohle? Ne, jo, tady tohle. Uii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 
Tu. A vnitř asi nic není, tak se jdem rovnou tady tudy. No, a co se stane teď jako? To nám nedali ani tu akční hudbu, jako jak si to představují kluci. O, oni umí jezdit po meči, no to jsou dobří typci, kam. Tak sváně slumej list. Měj. Dve jednou ranou, hoši, já jsem tak dobrý. Nic víc, hoši, no vy jste jak patamat, ty vole. To se mi líbilo. Tohle ta hra je úžasná. Tyjo. No já jsem pakoň. Dobře, použijeme tady medic, což nám vlastně doplní všechny HPčka. Ještě jsme ho nepoužili, já jsem vlastně ani neměl důvod, protože pít tu vodičku mě přijde takový zbytečný, protože ta se docela špatně schází, ten medic je potom všude prakticky, takže tu děláme takhle a však on se někde najde. Hle, hle, hle. Co jsi říkal? Nekřič! No vidíte, máme ho zpátky. Indy, ty vůbec neposiluješ. To je hrozný s tebou. Jak je zarejchaný, ty. Můžem to rozbit? Můžem. Nic v tom není. A hele, tady jdeme náhodou. Let's do it. Opravdu, opravdu, to jsem nechtěl říct, to slovo. To slovo, které jsem mi dal, je, že ten black screen tam pořád je. Ale máme tady už i řábek,
A člověku, který mě píšeš na Facebooku, mě nezajímáš momentálně, protože já momentálně bavím vás, diváky. Takže doufám, že si to pak ten člověk nevezme osobně, nebo ona. Vypadá to, že dole je stejně voda. Není tam voda. Oh, to bude dlouhý jump. Já ho nedám. A dal jsem ho dokonce. No a jak to tak vypadá, jak si vezmu do ruky meč tady. Oh. Fantasticky, protože dole bychom asi umřeli. Nevím, jestli to mám projít na druhou stranu. Nějaký kostelec, je tady medic, jsou tady náboje do tady tohle, takže super, vidíte, kdybychom si předtím nevzali tam ten medic, tak bychom nemohli vzít tenhle, protože maximální množství můžete mít u sebe 3. Zbiju je, ty zbiju, to je v pohodě. Jdem pryč. Ty, jeden zlobivý německý vojáku, já nechci říkat, co seš, ale nevstávej. Jo, tady se připrckneme ke zdi. Oh, dolů, ne? Oh, kam běžíš? Necháš mě vylít, jo? Máte tam lopatku? Pane, pojďte si hrát. Bude legrace. Jak se to schovává, ty zbraně? To je jedno. Kde je ten druhý? Řízo, parchanta. Jo, jedničkou se to schovává. It's full. OK, půjdeme. O, takhle se dá plížit. Už tady skáčou. Nic lepšího neumíš. OK, ten jeden zásobník jako želím. OK, takže asi tady. Jiná cesta se nám nenabízí. Už vy jste jumpeři. Naučte mě to, já chci taky takhle skákat. Vrahu. Opravdu teďka, teď jsem měl opravdu strach, že spadnu. Není to vůbec bezpečný se s nima takhle rvat. Na kece, já jsem to dokázal. Oh, hele, tamhle svatyně, tam musíme jít. OK, takže tady asi dolů hádám, nic jiného nezbývá. Není tady nějaký zlej pán, co by mě chtěl ublížit? Jak se vám dostat, kluci, jako fakt? OK, zkusíme to. Tak ne. Oh, hele, žralok. Wow, ty vole, jsem se hlek úplně. Dobrý, plavem dál, je tady jenom jeden, tak to je v pohodě. Vypadá to teda, že tady je jenom jeden. No, každopádně mě to netrapí, já jsem přežil zápas s krokodýlama, takže nějaký žralok to mě může být úplně uzadele. Slušně řečeno, samozřejmě. Jdeme dál, jdeme to zkusit asi znovu. A dáme svatý. Čekej, jak se tam dostanu?
Tohle je mi jasný. OK. Se nedostanu to daleko. Tady to taky dávám. Jdem to zkusit nějak prolíst, jestli... No neskočím nikam. Oh, hele, tamhle. Jo, ráda, takhle se dostaneme k té vodě. Super. To jsme potřebovali, protože ty mediky, jak říkám, jsou to vzácné věci, ale plejtvoj týma, to je... Ne náš pan. Jo, tamhle je kamarád Jirolok. Jak se bude jmenovat? Hubert. To je jasný jméno pro něj. To je nějaká rybička, skřížená, já nevím s čím. Vypadá to děsivě teda, ale... Nic, jdeme to zkusit znova na ten. Já bych tam teda zkusil skočit, ale nejsem si jistý, jestli mi to zabije nebo ne, nebo jestli tam mám nějak to. Já si to přesně nepamatuju, jak to má být. Každopádně to bude švanda. Tam můžu skočit, ne, takhle. To mě zabije, jo. Ou, to je chulák. No. Jo, paráda. Takhle se to má dělat. Jdem si kulomet do ruky. Opš. Jo, jasný. Tady bude potřeba výbuština nějaká. Ano, jsem ten Američan. Děkuji, že jsi mě poznal. Řízo! Parchante! Vylez, parchante. To je honička s kulometama. Každopádně, ty jsi prohrál, chlapče. Tady rozbijeme krabic. Hele. Granát. Vybuštěná, medic, jak říkám. Kotou. Tak ne. Ten granát si nechám do zásoby. Radši. Člověk nikdy neví, kdy to bude potřebovat. Přepneme na tohle. Doskáčím tam. Možná teda. Šup. Davaj. Skrýjeme se zase jako profesionálové. A můžeme jít, protože... Vezmeme radši do ruky beach. A nevezmeme beach do ruky, protože teďka jdeme do další mise, takže... O, nějaký otřesy tam byly lehce. No, dobrý, kašleme na to. Je tady. Vytáhni ten kulomet! Vytáhni ten kulomet! Dobrý, jak si ho spadne sám. Ty slamisti, tyjo, to je s nima hrozně špatný dneska. Hledaj sice práci, to je moc krásný, ale proti Indivu? Co hulíš? Promiňte mi za ten výraz, ale to jsem si nemohl odpustit. V mém podání jako Indy, to je smrtonosná zbraň a pas dohromady. To měl skočit. Skočím, to je dobře. Na druhou stranu. A možná tady budu něco potřebovat. Nevím ještě co, ale radši tam vylezu. Kam jdeš? Jo, tady je jak kdyby dvojcesta, nebo... Vůbec nevím, jako co po mě chtějí, nebo kam mám jít, ale hra je taková...
OK, to vidím na medic. Asi úplně spadnout jsem neměl. Šnel! Šnel! Přebí! Smrade! Rozbít bedny! Ano, jsem Američan, co s tím všichni máte? A to je nějaký výtah, já dám. A nejdřív se tady s klukama vypořádáme, tohle, to bych, jo, můžu se z toho napít. Aha, tak nic moc, jako z toho nemám sice. Jsem rád, že jste si tak krásně stoupli do dveří, kluci. Můžu jít nahoru? No, vy jste tak super, že jste mi zavolali výtah, aspoň se na tu špinavou německou páku nemusel šahat, jako já nemám nic proti Němcům, samozřejmě. O, hele, jsme tady. Teď vám trochu zaspoileruju. My vlastně budeme hýbat s tím jeřábem, což bude hrozná sranda. Protože mi to vůbec nešlo nikdy. Tak, pojď. To bude švanda. My musíme dostat tu hlavu dolů? Asi? Jo, tu hlavu musím vzít a hodit ji dolů. Nepliš se u jeřábu. Takže ves, takže pohybujeme se Včkem, Ačkem doleva, Dčkem doprava. Stop, jedem doprava, furt jedem doprava. Stop, stop. OK, ještě jednou. Teďka to nevládám, abyste si nemysleli, jo? Furt to nevládám. Furt ne. Už jo. Dobrý, jedem doprava, jedem na tu díru. Ale rychleji, jedu. Pořád jedu, tam hodím tu hlavu prostě. Čau hlava, jak se máš? Jdeš do temnoty, víš o tom? Vem tu páčku. Nebo kam to mám dát? Ne, vem tu. Indy! Tak z vešky to mám pustit, nebo jak? Jo, z vešky to mám pustit. Oh shit! Němci! Ich bin... nevím, jak to říct slušně. Neřeknu to slušně, nevím, jak se tomu říct. Běž nahoru! To je dobrý. To se mi líbilo. Ty, běž nahoru. OK. To bylo moc pěkný. Tak hádám, že vylezeme nahoru. Dám si do ruky bič asi, protože to vidím na bič. To je jasná zpráva. Jo, teďka se to samo snese dolů. Jo. Ne. Ne. Co by to provedli? To snad není možný. No nic, dámy a pánové, tohleto si už necháme na další díl. Já vám děkuji, že jste sledovali tenhle ten díl. Určitě mě potěší like, koment nebo odběr. Určitě napište, jak se vám tato série líbí. Podle mě je velice zajímavá a skutku P úžasná hra. Nicméně tohle už dneska bude opravdu všechno. Očekávajte brzo to informační video v uvozovkách. Já vám děkuji, že jste to sledli. Mějte se krásně a zatím ahoj!